Zdravím, zdravím, přeju hezký večer, čtvrteční. A je tady Sifon, nevím, jak se to čte, Sifon. To je fuk, každopádně si to dáme. Dáme si to, protože v tomhle módu, ještě, co jsem chtěl, a ještě, počkej. Matikahy, díky za 200 bitů. Ahoj, Alkis. Tak jak se dneska máš, ale mám se v pohodě. Pohodě. Dík za optání, jak se máš ty. Už jsou v podstatě prázdniny, takže pohodička. A co jsem to chtěl? Jo. Já přemýšlím, jestli si mám koupit louskáčka, anebo tu frajerku. Ale koupíme asi tu frajerku. Jako to není špatný skin, ale já nevím, borci. Vezmem frajerku. Vezmem k ní i krumpáč. Jako toho luskáčka jsem si taky chtěl koupit. Vezmeme oba. Ano, já, ale jako jo, ten skin je dobrý. Vezmeme oba. Matika, hej, díky za dalších 100 bitů, už celkem 300, to streamuje 2 minuty. Ujde to, tak 500 bitů za 15 kilů, kámo, nevím, jestli hitnem 15 kilů, já už jsem dlouho nedal 15 kilů. Každopádně, dáme si tady louskáčka a dáme si tenhle Sifon mod, ve kterým vlastně nejsou healy ani shieldy, ale můžeme je získat za kill, takže se do toho pustíme. Maty, Kahy, děkuju za saba. Jsem moc rád, že mě takhle podporuješ, děkuju ti. A skočíme si hned novou lokaci. Tady The Block, kterou vlastně vytvořil hráč, což je prostě hezký, že i takhle hráči se můžou zapojit do výtvoru, co se mi líbí. Takže si skočíme hezky tady The Block, kde spadá s náma dalších 15 lidí, takže Kahy, možná opravdu tu 15ku dáme, pokud se vydaří landing. A nebo taky ne? Nebo taky ne? To se naučíš, jo, ty landingy ještě musíme dopilovat, co se dá dělat? Nevadí, času dost, kámo, díky za dalších 100 bitů. Děkuju ti. Zdravím, Dárku. Času dost, to je pravda. Nevím, jestli dáme 15kg, ale jo, to půjde. Tady vlastně nebudeme se healovat, takže nás to nebude zdržovat. My budeme jenom chodit a zabíjet. Čím víc budeme chodit a zabíjet,
tím vlastně víc budeme mít healu a shieldu. Easy. A spadneme si opět do nové lokace, do blok. Tentokrát musím letět střemhlav dolů. Trošku jsem do toho dílku na mapě a teď střemhlav dolů a doufám, že už mi to nevyžere. Já vím, že vždycky zbraň padá na pravou stranu, ale on tam spadl i granát a já jsem místo toho AKčka vzal granát. A ona nám pak posadila dobrou, no a tak co se dá dělat. Ne! We did it! Ale máme dost shieldu, v podstatě prostě jsme úplně v pohodě. My jenom potřebujeme matro, protože bez matra to bude těžký. Jo, tady je ta bedna. Já ještě nejsem úplně ready, co se týče teda úplně nejsem seznámený s tajtou lokací, co se týče lootu. Ale to se podá. Ona taky neměla náboj, koukám. To je špatný, my jsme na tom hodně špatně s nábojema. O, tady nějaký darmojet. Lidi, my jsme na tom velice špatně s nábojema. Velice špatně! To se mi ani trošku nelíbí, ale máme 6 killů na začátku. A to je dobré. To je dobré, to bysme mohli ukořistit nějakých 500 bitů. Se dole nebo nahoře. Tady je. She's done now. Tenhle mod se mi začíná líbit. Tenhle mod se mi začíná líbit, protože vlastně nestrácíme čas healováním a jenom prostě chodíme a zabijeme. To nám dává prostě shieldy a HPčka. Takže super čupr. Máme už i ne shieldy, ty máme celou dobu, máme už i náboje do M-ky. Vím, že tady je letadlo, tak si skočíme pro letadlo. Ne. Kamo, já na tohle nemám náboje, na to nemám náboje. Prosím. Jo, takhle to otoč. Dobrý. Takhle tě sundám, raz, dva. Holka. Ještě jeden, dva hity a je mrtvá. Easy peasy, jde mi vylútit 8 killů hned takhle na začátku, protože no, nedobrý landing, i když jo, můžem říct dobrý landing, ale spíš štěstí na loot.
spíš to štěstí na lud, který nám na začátku hodilo Skaru, která nám rozstřílela všechny hráče v podstatě. Dali jsme s ní 7 kilů, jestli se nepletu. Ale Rip naše letadílko. Riperino naše letadílko. Maty, díky za dalších 100 bitů. Kámo, ty jsi mi dal už 500 bitů. Jenom ve zprávách. To jsou sakra drahý zprávy. Děkuju moc. A uličník mi dal resub před 4 minutama. Druhý měsíc, krásný vánoční svátky. Uličníku děkuju a vám všem také přeju krásný vánoční svátky. Ale to ještě bude dost času, pokud teda tady nejste dneska naposledy. Ale já plánuju streamovat i o svátky takhle furt, každý den. Nejspíš dáme i všední den, i Silvestra. Nemám bohužel nic lepšího na práci, takže... No bohužel, ne, to ne, takhle jsem to nechtěl říct, ale... Jakože třeba nějaký hory nebo tak, to ne. Takže budeme tady spolu, pokud vy nebudete na horách. Nebo někde na chatách. Protože já budu doma. Takže budu rád, když tu budeme spolu. Louskáček zatím pohodička. Já vím, že když vyšel minulý rok, tak jsme si říkali, to je nejhorší skin, protože přes tu hlavu přece nic nevidíte. Ale já jsem spoko, já to nějak nevnímám. Je asi pravda, že to je trošku nevýhoda. Ta hlava, ale tak to je u všech skinů, jo. Třeba Wukong má takhle brnění. Že občas nevidím přes to brnění. Ale to se prostě přehlídne. Máme spoustu exploziv. Ježišmarja, Alka, ne. Šup, šup, šup. Šup, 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 já chci těch 15 kilů. Máme tady pěknou motivaci. Zkusíš někdy 4-3? Neskusím nikdy 4-3. Já problém s FPS-kama nemám, možná by se to hrálo líp, ale... Ta hra je zdeformovaná. Ta hra je zdeformovaná a jelikož jsem streamer, který prostě tu hru ukazuje a... V podstatě kouká na mě spoustu lidí i na YouTube a tak. Tak není podle mě dobrý do 4-3. Kdybych to hrál já sám jenom, že bych na to koukal, tak třeba bych to zkusil. Ale já to nepotřebuju. Vašku, děkuju za 30 korun, jenom jsem přečet Veselý Vánoce, víc toho číst nebudu, protože chci se tady na to soustředit, přečtu to za chvilku. Jestli mě omluvíš. Až tady to darmoeda rozsekáme, rozštípáme. Hotovo. To byla rychlovka. Hele, dám ještě bedna. Hele, to přečtu, jestli se nebudeš zlobit, tak to přečtu potom. Až dohrajem. Jestli se nebudeš zlobit, tak to přečtu za chvíli. Až dohrajem, protože musíme dát 15 kilů, sakra. Máme tady...
Všichni balonky. A víte, co je dobrý? Protože tamhle ten týpek měl bílý HPčka a už se nemůže dohýlovat ani došildovat. Protože vlastně tady nejsou hýly ani shieldy, to je dobrý, takže ho teď můžeme rašnout. Můžeme hrát agresivně. Oni nemají šanci, jak se dohýlovat, pokud tam nezabije někoho. Super, GG. To byla rychlovka. Hele, vezmeme si tohle a... Bap, bap, bap. Ne, on umřel. Ty jsi mi ho zabila! A teď tě bude tlačit zóna. Vezmeme si materiál. O, vezmeme si deagle, protože na deagle mám dneska chuť. O můj bože, musíme zabít všechny na týhle mapě, jinak nebudeme mít 15 kilů. A my to nestihneme. My to nestihneme, Maty. Snažil jsem se, ale no hele, ještě to nebudem vzdávat, pořád tady je šance. Tamhle odletěl balónek. Což znamená... A nemůžeme dát 15 kg, bohužel, i když jsme měli skvělý start. Huntím tady všechny. Tak to stejně bohužel nestíháme. Bohužel, je mi to líto, Maty. Snažil jsem se ti ukázat nějakou agresivní hru, i když to se mi daří. Ale nějaký jej trošku high kill. No jako, i tohle je v pohodě, i tohle je v pohodě. Bohužel no. RIP 500 bitů, ale tak ty jsme je stejně poslali jenom ve zprávách, takže... V podstatě, už si to splnil. Nevím, jestli to je dobrý nápad. Není to dobrý nápad. Já vím, že to není dobrý nápad. Jeden uličníku! Já jsem tu trapu jsem měl i hned rozbít tím. Díglem. Ještě nejsem tak rozehraný, ještě mi to nepřemýšlí. Tady byla heavy sniperka, že? Tak si jich na chvilku půjčím. A poslední hráč proti nám. A ten tamhle umřel. Takže pravděpodobně bude někde tam. Ten poslední. Protože tam je loot. A nebo ho snipnul. To už se nedozvíme. Nevím, kde je. Oh, jemu to spadlo. Já už nejumím ani 90, musíme se pořádně rozehrát, lidi. Musíme se pořádně rozehrát za chvíli. 12 kilů, GG, nedá se nic dělat, poslední. Buď spáchal sebevraždu, ne, ono... Mám pocit, že se odpojil.
ale nejsem si jistý, ruku do ohně bych za to nedal. Každopádně, jako já si myslím, že louskáček v pohodě, ne, nepřekáží mi ta hlava. GG. A Maty mi daroval aspoň 300, nebo aspoň daroval mi, i když jsem to nesplnil, 300 bitů. Tahle hra byla velmi dobrá, bylo to velmi blízké, takže děkuju. Děkuju moc a Juro, díky za 100 bitů. Vy jste se dneska s těma bitama rozjeli, děkuju. A teď jdem přečíst ten donate od Vaška. Veselý Vánoce, hele, když ti domluví Insomnia customky pro CZSK, tak bych mohl prosím udělat dneska naposled nějaký customky, když jsou ty Vánoce. Já ještě dneska mám. Možná, jestli se nepletu, přístup ke customkám, ale jelikož lidi se neumějí chovat, tak jsem se rozhodl, že už customky dělat nebudu. Neříkám, že už je nikdy neudělám, možná je udělám jednou za čas, ale ne asi takhle pro všechny. Řekl jsem si, že bych vybral pár lidí a třeba kdybychom dali prostě 50 lidí dobrých, tak bychom udělali třeba takhle customky, kdyby byl půlka serveru třeba, ale pro lidi takhle už ne. Po včerejšku, co se tady dělo, tak jsem se rozhodl, že už ty customky asi jen tak dělat nebudu. Možná, neříkám nikdy, ale dlouho je dělat nebudu, protože mi to úplně zkazilo náladu a chuť, prostě. Cecko, díky za 400 bitů. Co ti vadí nejvíc na streamování? Hele, jakože, kámo, já si nemůžu stěžovat na streamování. Tohle je dream job. To má jenom pozitiva. Nevím, co bych řekl, co by mi vyloženě vadilo na streamování, jakože vadí mi třeba, že plno lidí se neumí chovat. To mi vadí a potom třeba jsou negativní i na tom streamu a včera mě to prostě ovlivnilo a já nechci se takhle nechat ovlivnit kvůli lidem. Jo, ty lidi občas prostě si neuvědomujou, co píšou. Tak to je takový na prd, ale jakoby to se nedá říct, že mi vadilo, to není žádný mínus, to je problém jenom prostě v určitý komunitě, která třeba dneska je tady úplně v pohodě. Tady je úplně klidný chat, ale včera mi posílali, když jsem dal subchat, tak mi prostě nadávali i přes donaty, jenom aby prostě na mě mohli piskovat. To mi trošku takhle vadí, no, ale jinak jakože co mi vadí na streamování? Kámo, streamování, jakože tohle je úplně, já jsem spokojený, já jsem maximálně spokojený, nemůžu na to nic vytknout. Tože třeba jak Artix třeba říkal, že nemůže do kina nebo tak, tak to chápu, ale zase na druhou stranu do kina můžeš i odpoledne, jo, i odpoledne a to můžeš prostě i, jak bych to řekl slušně, v takovém prdelákově, jako bydlím já, můžu i já do kina, že tady i odpoledne dávají. A to prostě bydlím, to nebydlím někde v Praze nebo tak, kde je určitě víc kin i odpoledne. Ale počkej. Hej. Kde je můj aim? Hej.
A kámo, kámo! Já mám revolver! A tady byla ještě jedna, co? Rychle pryč. Nice, teď máme plnku lidi. Tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí. A já už nevím, co jsem chtěl říct, kde jsem skončil. Něco s kinem. Že na kino se dá prostě najít čas i jindy. Samozřejmě potom to je jakože komplikovanější, třeba když má, to chápu, když má třeba přítelkyni mimo Českou republiku, tak třeba neměl takhle na to čas, tak tomu mohlo vadit na streamování, ale jakoby na tohle ti nedokážu odpovědět, co mi vadí na streamování, nic, to nemá, já si na to nemůžu stěžovat. Jakože stream mě uživí, baví mě to, kámo, co víc si přát, prostě děláš, co tě baví, uživí tě to. To je, já si myslím, že to je nejvíc. A jakože uživí mě to díky prostě vám. Takže vám prostě děkuju a jsem rád, že tady se mnou jste. Že na moje streamy koukáte, že vás to baví. Takže děkuju vám za support the creator, protože prostě... To je taky úplně bomba podpora. To je skvělá podpora a je taková nepřímá, že v podstatě vy byste si to koupili třeba i tak, ten skin, a stačí tam jenom napsat kód a podpoříte mě takhle a podpoříte mě hodně, takže všem děkuju. Jsem rád, že vás tady mám. Oni tam padly ještě nějaký byty, ale já nechci to číst teď, abych zas nedostal zbytečně. Každopádně už je to asi volno. Tady, Maty, děkuju za další 100 bitů, kámo. Já nemusím dávat žádnou 15 kilovku, já si tady s tebou budu povídat. A... Ty mi jich pošleš mnohem víc, to je šílený, děkuju. Asi jedna věc, bolení hlavy, hele to asi ani ne. Prostě když si to nastavíš, jako samozřejmě, tak bude tě bolet hlava i ale normálně třeba, když nebudeš streamovat, když budeš normálně v práci, to je potom, jaký máš životní styl, životospráva a podobně. Ale já to mám prostě nastavení tak, že středy a soboty si dávám volno. Občas si dám volno i jindy, ale to se vám zase nahradím třeba, že tu středu, třeba včera jsem ve středu udělal pro vás customky, jako, jo, i když vůbec, jakože bych řekl, že dost, no ne většina, ale tak půlka lidí si toho vůbec nevážila, ale zase, středy mám volný, udělal jsem pro vás customky, jo, a já si ty středy a soboty, i když teď prostě jsem strašně dlouho jel nonstop, že jsem měl středy i soboty, jo, ale mám prostě tohle vyhrazený, abych měl středy a soboty volno, abych prostě měl čas na přítelkyni, abych právě mohl i třeba takhle večer zajít do toho kina. Teď prostě bude období maturáků, takže určitě půjdu na nějaký maturák, a to třeba pokud se nevydaří na sobotu a bude v pátek, tak zajdu v pátek, pokud tam budou prostě kamarádi. Ale zase, já vám to vynahradím třeba takhle, že dám stream odpoledne, anebo takhle přes tu středu, anebo sobotu. Že zase už to beru, nedá se to říct jako práci, ale beru to zodpovědně. Ne, že si řeknu, hele, prostě dneska na to kašlu. Prostě jsem si dal rozpis určitý a ten se snažím dodržovat. A myslím si, že to dodržuju, že i prostě se snažím víc. Kámo, proč jsi nedostal jedničku? Ty jsi měl dostat hlavu hned a být mrtvej. Jak to, že jsi žil? Každopádně díky za shieldy a díky za letadlo. Děkuju za takovou odpověď, komplexní odpověď, jsi chytrej kluk. Hele, ne, tady to ti rád odpovím, protože to má prostě, tohle můžu rozebrat. Tady to je otázka prostě, kterou mám rád, na kterou můžu odpovědět, jo?
taková originální, na který... O tomhle se můžu jen bavit prostě, jo. Samozřejmě tady chodí otázky, které prostě jako co mám na ně odpovědět, jo. Prostě jsou blbý. Ale tady prostě tady to vůbec neděkuji, že jsem ti odpověděl. Tohle byla normální otázka, takže... Já normálně odpovídám na otázky. Možná občas někomu neodpovím, ale tak buď třeba to nepřečtu. A máme tady donate, kámo! Krásné svátky a úspěšný nový rok přeji celé tvé rodině i tvým obdivovatelům. Silágo, to je hezký od tebe. Děkuju moc za 100 korun a taky ti přeju hezký svátky. Je to teprve začátek, příští rok, až udělám maturitu, tak to potom rozjedem na streamu. Děkuju ti, Silágo, taky ti přeju hezký svátky, vám všem přeju hezký svátky ještě jednou dneska. Myslím si, že plno lidí mi to tady ještě popřeje, takže takhle vám to zpětně taky hodím, děkuju, jste zlatý. A jo, děkuju ti moc, Silágo, za 100 korun. A teď nevím, kde jsem skončil, nevím, co jsem chtěl říct. Už nevím, co jsem chtěl říct, nevadí. Nevadí, nevadí, budem teď zase trošku chvilku komentovat hru. Měl zlatou, jo, tohle měl, tohle chci. Jo. Tak a teď jsme v pytli, dostali jsme snipe. Teď musíme rychle někoho zabít. I fucked up. Ne, GG jako dal nám dobrou, ale víte proč nám dal hlavu? Protože ta hlava je strašně obrovská. Proto nám dal hlavu. Ale jako 6 kg asi to nebude žádný začátečník, nebude to žádný louskáček. GG, well played. Dobrá hlava. A tenhle mod se mi líbí, tenhle mod mě baví. Nazdar Lilo, dneska má někdo skvělou náladu. Jo, tak jsem vyspalej, no i když prd, nejsem vyspalej. Spal jsem 5,5 hodiny. Ale já se vykecám za chvilku, To nejde mluvit 3 hodiny na streamu takhle, jak jsem mluvil teď hodinu. No hodinu, půl hodiny, půl hoďky, 3/4, to nemůžu mluvit, použil takhle přehypovaně, ale jo. Tam skočíme western.
mám strašně studený ruce. Easy 100 shieldů, easy business. Bože, kam se to postavilo? Aha, proč nemám náboje v TT? Proč nemám náboje v té pumpě, když jí vzala do ruky, sakra? O můj bože. Ještě, že jsem si toho všimnul, tyjo. Nebudu to úplně přepínat, třeba nám padne hevina nebo... Nebo pumpa lepší. Maty, děkuju za 100 bitů. Co ta první hra bude na YouTube? Sorry, že se takhle ptám. Kámo, nemusíš se omlouvat, že se takhle ptáš, ale... Možná jo. Uvidíme. Třeba jestli dám lepší, tak třeba ne. Třeba onemocním a nebudu hrát, tak se tam třeba objeví, i kdybych dal lepší. To ti nedokážu odpovědět na 100%, ale jako byla v pohodě. Mně se líbila. Jak jsem říkal, nemusel jsem ji ani přebíjet, protože nám padla nakonec stejně opravdu hevina. Docela zase máme dost exploziv, to se mi líbí. Vezmu to AKčko tam. Oni jak nepadají healy, tak teď ty exploziva padají dost, tyjo. Sakra, ten lůzkáček by si sem ani nevešel v reálu. Přes tu velkou hlavu. Hezky, chyť nás za klobou, pěkně. Je tu i na další, jo, dobrý je. Hala. Já nebudu po něm střílet. Jo, aha. Ne, nebudu po něm střílet. Jo, on už... Holka! Já nemám matro. Nevadí, že nemám matro. Stačí mít prostě štěstí. That's all!
Oh, Matěj, ty jsi tady neměl saba? Každopádně díky. I když už tady seš tak půl roku. Že by mi chtěla skočit na letadlo? Ne, kámo. Neskočíš. Oh, hej, oh, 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 oh. My nemáme materiál. To jsem si všim brzo. To není dobrý bez healu ani bez shieldu. Teda bez shieldu ani bez materiálu. Vůbec nevím odkaď. Doufám, že nás nezabije teď. Leď, leď, leď! To letadlo už taky nemá úplně nejvíc HPček. O! No to je bedna, myslel, že to je člověk v tom kráteru. Tak co nám přineseš pěknýho? Skaru! Oh, ok, berem. Berem, musíme teď hrát trošku na dálku, protože... Protože nemáme tolik shieldu a pokud nás najdou na blízko, tak pak se nemůžeme došieldovat ani dohealovat, což je na prd. A oni tu nejsou ani jabka, ani asi houby, oni to všechno odstranili. A už mě začíná bolet hlava, to já se z toho jak moc vykecávám. Napiju se a budu chvilku mlčet. Nebo mlčet, prostě nebudu kecat kraviny. Budu se soustředit. Jsem to, tak to gratuluju, jinak děkuju a taky přeju krásný svátky. Já už nemám.
materiály, ale to nevadí. Už máme a máme už je 100 na 100. Takže teď bych to... Teď kdybych našel granáty, tak si klidně vezmu i granáty. Místo týhle heviny. We hit those! Frajer dostal za 100 pade! Tam se schoval, ale. To nebude on. Come on. Ty jako vážně tady všichni budou začupený? Haló, já jsem tady na kopci na nejvyšším místě. Tady si stavím takhle 90ky trapný. Haló. Hraje tady se mnou někdo? O, frajerku jsem ostříhal. O. No nazdar, už to jde? Už to jde, co? O můj bože. Vlastně tady nejsou hýly. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Yikes. Nevím, proč mi to střílelo furt. Yikes! Oh, damn. Nevím, nestřílela mi to, nestřílelo mi to, nevadí, GG. Mám brutální hlad. Nice. Ach jo, to bylo poslední asi, co jsem čekal popravdě, že na mě vytáhne Dancing Grenade Riperino.
Matěj, nazdar, nazdar. Měj se, čus, čus. Skočíme zase tady na začátek, protože zase tady bychom mohli nabrat hodně killů. Já to nestihnu tamhle. Teď budeme mít špatný landing, do prčic. Teď máme špatný landing, hodně špatný landing. Teď nás tady se sundá. Hej, stop! Proč jste všichni po mně? Byl extrémně přetlakový. O, ne. To byl špatný nápad, to byl velice špatný nápad skočit na ty nebo dát si ty balónky. Nevadí, GG. Tenhle skin se vám nelíbí? Jej, ok, tak ho změníme. Tak tenhle skin změníme. Po tady té hře. Ty kráso, tak tohle bude dobře přetlakový. Reperino, tady nemáme zbraň, dobrý, tady máme. Hej, proč nejde? Já nemůžu tady stavět. Jo, já vlastně... Chudák. A ona měla taktikálku! Ajajaj, tady někdo nebyl zvyklý na čísla. Tady někdo nebyl zvyklý na ty čísla, si myslím. Jinak mi to nedává logiku, proč na mě vytáhla prvně tohle. O. Thank you.
tobě došly náboje, co? Nedošly, tyjo. Proč jsi střílela jenom taktikálku? Nechápu. O, běž si pro tu brokovnici, běž si pro tu brokovnici. Na. O můj bože. Lol, to jak nám střílelo teď. To jak nám teď střílelo. Ta taktikálka, tu bych si možná měl nechat zelená, to jo, úplně dávala docela bomby. Dávala celkem bomby. To nechcem, nebo jo, chcem. Tam je vlastně pumpa fialová, tak si stejně nemám pumpu fialovou tady. Nebo Taito a Deagle za chvíli. Vemme si modrou pumpu, teda taktikálku. Protože teď nás podržela. Jo, tady je ta frajerka, kterou jsme zabili jako druhou. Tady se rozsypala. Mně přijde, že se to nějak vrací. Jak kdybych měl 300 ping. Že mám 25. No jasný, mně se to úplně vrací ten. To musíte vidět i vy. Úplně se to vrací. To jsou lagy asi serverový. No stopro, protože já mám dobrý ping. O můj bože, ale tak to je extrémní. Co s tím je? To nechci, já nechci takhle hrát. Půjdem do tilteru, půjdem na sebevraženou akci, pač tohle mě, tenhle server bych nejradši lívnul hned. A když už máme 4 killy, tak to neto. Nechci lívovat. Vystavíme se tady nahoru a půjdem do tilteru. Ale tenhle server má lagy, to je bad, jo. Maty! Když dlouho nic neposílá, když dlouho nikdo nic neposílá. Maty, děkuju za dalších 100 bitů. Já to jsem nechtěl. Jsi zlatý, díky moc. Hej, to je extrémní ty lagy. Ale v podstatě tady to jsem chtěl, protože to nešlo s tím hrát. Nevím, jestli to šlo vidět i na streamu. Napište mi jedničky, jestli to šlo vidět, prosím. Ale brutálně se to lagovalo. A když se vám nelíbí tenhle skin, tak ho tedy změníme. Tak ho tedy změníme. Jo, lagovalo se to na streamu? No, tak to bylo serverem. Dík.
Změním ho ještě na horší, no jo, no. Teď už se to nevrací, teď je to pohodička, ping máme úplně stejný. Ale musím zaklepat, jakože... Třeba nás to zase začne vracet do pytle. Skočíme si teď tiltet. A nebo Western, nebo Western, nebo Paradise, dáme Paradise. Tam by mohlo být hodně lidí. Hej, tak tady to jestli vyjde. Get wrecked. Get wrecked! Get wrecked by turret! Tady zkoušíš holka. Ty kráso, dala nám dobrou. Jo, ona nám totiž dala granátometem, proto. Necháme si taktikálku. A vemem pak ten granátomet ještě. Nice, máme tu hodně beden. Spoustu výbušnin v tomto modu, když chybějí ty hýly. V podstatě asi ke každému padne výbušnina, no? V každý bedně je výbušnina.
O. Přijde, že ten ptáček, který ho máme na zádech, vždycky udělá zvuk praseta. Vždycky zachroptá. Já se vždycky leknu, co to je, sakra. Ale dělá to divný zvuky. Bylo tam heavy brokovnice? Ne, ne, kámo, to byla pumpa, to byla fialová pumpa. Ale jsem si toho vědom a nechci. Get tracked, boy! Žádnej dozad gaming na můj high ground, žádnej. Takhle to tady nefunguje. Frajere bude pušovat zóna. A my máme granátomet. Tyhle, to jsem mohl vyžrat. Pap, pap. Taktikálka OP, no, co se dá dělat? Co se dá dělat? Soráč, kámo. Co naděláme? Tam skočila frajerka. Tamhle. Do pytle, ta zóna je daleko. Frajerce nezbývalo, než mě pušnout. Proč se nezbývalo nic víc, než mě pušnout, aby se našildovala nebo nahýlovala, a ona vůbec nevěděla, chudák. Tak to si vezmeme, protože to budeme potřebovat do zóny. Aha, já myslím, že mě to hodí na tamhle ten kopec. Feels bad, man, tak to nic tady. Tak to budeme muset risknout.
Risk je zisk. A jdem dál. A my jsou tamhle. Má do bílejch. To bychom mohli dát jednu hlavu, dvě a byl by mrtvej. Nebo mrtvá dokonce. Oh, to je bad, co holka? To je bad, když nemáš tady žádný healy ani shieldy v tajto módu. Jakože... soucítím s tebou. Teď si jdem pro támhle. O! Proč mi to nahodilo? Lidi, proč mi to nahodilo? Granátomet. Jo, protože já jsem pleb. No, protože já vlastně potom... Grapplingu jsem měl granátomet, proto mi to nahodilo. Já jsem klikal na trojku, jenže já jsem ten grappling vypotřeboval. A hned jakmile vypotřebujete tu danou věc, tak vám to přehodí na další věc, jakože co máte zatím, a to já měl granátomet, proto, ty hňupe. Oh. Oh, tam někdo neměl shieldy, oh, feels bad man. Tam ještě někdo byl, mám pocit. Myslím si, že jsem tam někoho spatřil. Jo. Ne, to je kořen. Mé oko někoho spatřilo. Je tam nebo ne? Nikdo tam není, já mám haldu. Asi ne, to už by umřel, hlavně on nemá jak se dohýlovat. Jako já všude slyším letadla, ale nikde je nevidím. Oh, hele. Nazdar, holka, nazdar. Oh, máš minus stovku, kterou už nedohýluješ. Báb! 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 Báb, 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 báb. Ty vole, ona furt žije. Au, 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 au! Au, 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 au! Pap, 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 pap. Tvoje, ona nějaká dobrá. Pap. O můj bože, ona mě rozseká. A rychle pryč, rychle pryč. GG, respekt pro tady tu frajerku, ta byla dobrá, málem jsme dostali vypleskáno. Hoďte tam pro ní nějaký srdíčka. O, a tenhle frajer má plus 100 HPček. Tenhle frajer, který bruslí. O, já nemám přebitý zbraně vlastně. Pap. Oh damn, kámo, ty jsi byla moje poslední naděje, jak se vyhýlovat. Oh damn, poslední hráč proti nám.
No kámo, tak se ukaž. Ukaž se. Doufám, že nás se trefí sniperkou, protože 77 HPček, jako co si budeme povídat, to není moc. Tak tomu modu se jen tak nevyhýlujem. Campfirey tu nejsou. O, to nějak skáče, tyjo. Ježiši, kámo, nezdržuj to. Buď mě zabij. A nebo já zabiju tebe, ale neskrývej se, neskrývej se, proč hrajem na zónu? My jsme poslední dva. Vážně. Vážně budeme hrát na zónu. No tak. Kámo, víte co, zkusíme ho zabít dynamitama. Máme tady 20 dynamitů, tak ho trošku odpálíme. Jestli teda on neodpálí nás. A můžeme si tady v podstatě dávat i nějaký 90ky se naučíme. No, my nejsme v zóně. Frér se asi modlí a doufá, že mi spadne internet, nebo já nevím. A nebo že mi takhle uklouzne, no aha. Ne, tyba, nebudem to riskovat, i když ono by možná nevadilo, kdyby se mu ten vyndali. To asi bude nějaký začátek, který... Teď jste úplně vystresovaný, tluče mu srdce, úplně tu. Možná dám svůj první win, A já tady takhle hnusně říkám, že ho možná zabiju tím... Jak se jmenuje? Dynamitem. Daruj to. Ne, kámo. Ona je low. Ona není špatná, to je dobrý hráč, to nebudu darovat. Hej. Kámo, ona byla low lidi, proto nehrála agresivně. Protože ona měla podle mě třeba taky 100 HPček jenom. A myslela si, on bude mít 100 na 100, já mám třeba 50, 100, nevěděli jsme kolik měla, ale dobře tam hrála takhle začupěna a pak najednou na nás vyletěla. Maty, díky za 100 bitů, ale ne. Tady tý frajerce bych to nedaroval, protože to nebyl žádný začáteční. Tohle bylo vidět, že ta hra, frajerka to umí. O, super. Jo, tenhle skin se mi líbil, když vyšel. Megálně. Jsem si říkal, co? Ten je docela dost dobrý. Tak se dáme.
borci brutálně, mě bolí břicho hlady. Ale fakt extrémně. Já jsem celý den nic nejedl, nebo jo, měl jsem kousek masa, ale... OG Skeleton, nazdar, OG Skeletone. Dáme tady nějakou late game fázi a pak bych se šel asi najíst. Nebreč, Jolky, já ti jenom tady říkám, proč po vinu, nebo prostě po delší hře půjdu pryč, proto já nebrečím, víš, já vám to tady říkám, že budem končit. Ale ještě si chci dát nějakou hezkou hru předtím, než skončíme. A ty hned tady na mě zase začneš piskovat a bejt toxic. A víš co? Nechci tady toxic lidi, borci. Nechci tu toxic lidi. Takže ne, není to úplná pohodička tady. Co se týče lootu. Mám doma trička jako konečně nádherný, hej kámo, tak to jsem rád, že se ti líbí. Jsem rád, že se ti líbí, že ti dorazilo včas před Vánocema. Děkuju ti za nákup. Šixi, děkuju ti moc za 100 bitů. Díkes. Fuhá. Docela přetlaky. LOL, já myslel, že nemá zbraň, tak jsem ji chtěl nechat žít teď na chvilku. A ona ji měla, lul. Vydrž. Pap. Jsem rád, že jsme to přežili a těším se na OG Skeletona. Doufám, že ten frajer taky dojde do konce. A doufám, že já dojdu do konce.
Kráso, dva rifty. Pěkně. Jaké komponenty máš v PC, prosím? Hele, všechno, co mám v PC, je dole pod streamem. Ale můžu ti říct, že je nadupaný. Tenhle mod mě baví. Tyho, nikde nikdo. Nějak mrtvo. To je divný. To je divný, kde jsou všichni? Co Tilted, ten je taky mrtvej? Tady je týpek. Tak se ho zabijem. A jo, měl zelenou taktikálku a tu my chcem. Ty vado, ono zbývá 13 lidí, včetně mě. A podívejte se, jak je velká zóna, teprve teď došla první. Oh damn. Obávám se, že tahle hra bude ještě dlouhá, aniž bychom někoho potkali. Ale třeba se pletu, třeba se pletu, třeba najdeme najednou 10 lidí u sebe. Doufám, že se pletu. Chtěl by to letadlo. To je úplně neovladatelný. Ale to sranda, protože mi to nic neubírá zatím. Oh damn. Počkejte, mě volá mamka. No, já streamuju. Jo, tak čus. O,
se mi tam zabíjej. Sakra. Počkej, on letí tady furt. On tu někde je. Jo, ona tam, on tam přistál zpátky. OK, dala nám dobrou. No nic, borci. Já vám děkuju, že jste se dneska na mě koukali. Marku, děkuju ti za 95 bitů. A Lukisi.cz jak říkám, nechci tady toxic lidi. Každopádně Kahy nebo Maty, děkuju za top bitů tady dneska. Top donator bitů. Děkuju ti moc, vážím si toho, jsem moc rád. Děkuju vám všem, že jste se koukali. Doufám, že jste si stream užili. A jo, doufám, že zítra získá, doufám, že zítra přijdete na stream znova. Budu se na vás těšit. A teď už vám popřeju jenom krásný den. Mějte se hezky a no, krásnou noc. Mějte se hezky a dobrou noc. Přežijte nějak poslední zítřejší den ve škole. Jestli tam jdete. No nic. Dobrou noc, dobrou.